Dobrý den, tady Michal Vojcech alias Krovan a vítám vás u dalšího, již únorového dílu pořadu Valfmanie, který vám shrne ty nejdůležitější novinky kolem společnosti Valve a komunity kolem ní. Tento pořad vám přináší stránky Half-Life a portál Community. Podíváme se na novinky. Již dlouhé roky se spekuluje o tom, jestli se série Half-Life dočká svého filmového zpracování. Gabe v minulosti dostal spoustu nabídek z Hollywoodu, konkrétně ohledně Half-Life filmu. Všechny ale byly hrozné. Teď se objevila špetka naděje. J.J. Abrams, režisér filmu jako třetí díl Mission Impossible, Star Trek a nebo Super 8, si s Gabem notoval během přednášky na DICE 2013 ohledně společné spolupráce na případném Half-Life a nebo portál filmu. Jestli šlo jen o lichotky nebo to oba mysleli vážně, to teprve ukáže čas. No a nám nezbývá než jen doufat. Hráči Counter-Strike Global Offensive si mohou oddychnout. Po dlouhých měsících čekání se i oni dočkali podpory workshopu. Díky tomu mají nyní k dispozici desítky map ke hraní, které zabaví na nemálo hodin. Kromě toho byla přidána další z klasických map, a to CS Assault. A také byla přidaná podpora uživatelských modů. Avšak na oficiální podporu zombie modu si budeme muset stále ještě počkat. Po několika měsících testování a vychytávání chyb se ve Valve rozhodli konečně vydat finální verzi Steamu pro Linux. Pokud patříte mezi uživatele tohoto systému, anebo jenom chcete vyzkoušet jinou platformu než je Windows, tak na nic nečekejte a jděte do toho. Samozřejmě by to nebylo Valve, kdyby tuto událost neoslavili pořádnou slevovou akcí, která platila až do 21. února. Kromě slev mohli uživatelé získat i unikátní sběratelský předmět do hry Team Fortress 2 v podobě tučňáka Taxe. Nemusíte se bát, že byste si na Linuxu nic nezahráli, protože počet her s podporou Linuxu neustále přibývá a rozhodně se můžete těšit na všechny stávající hry z produkce Valve. Gabe navíc přislíbil, že všechny jejich nové hry budou mít na Linuxu plnou podporu a optimalizaci. Tak to by bylo pro tento měsíc vše. Příště se uvidíme na začátku dubna, abychom shrnuli všechny novinky, které se udály v březnu. Já jsem Krovan a děkuji vám za pozornost.